Politické divadlo, jaké Česko doposud nezažilo. Tak prosím, pane premiére. Ale nastav si to, tamhle to máš v obráceně. Premiér zavítal na Pražský hrad, aby podle svých slov konzultoval aktuální politickou situaci. Prezident ovšem očekával, že za ním už jde s dokumentem, který přináší demisi kabinetu, anebo aspoň tedy předsedy vlády. My ve volbách volíme své zástupce, ne vládce. Dobré ráno, můj poslední den na ministerstvu. Dneska zase do padáka. Takže my tím chceme vyjádřit, že je tady nějaký nárůst síly a zároveň, že to dává smysl tím, že se dohromady dají lidi, ty se hled združujou do obcí, tam to funguje, pak to funguje v regionech a pak to může fungovat i celostátně. Celostátní výbor KDU-ČSL vyzývá starosty a nezávisle ke změně formy spolupráce ve volbách do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky na kandidaturu STAN na kandidátních listinách KDU-ČSL. Hnutí ANO je vítězem letošních voleb. ANO se raduje z vítězství. Dalo ANO volby z 30%. Jste nám dali tu důvěru, i když tady na nás běží už téměř 2 roky masivní dezinformační kampaň. Různé lži a já jsem rád, že jste tomu neuvěřili. Že jste nám dali tu důvěru a dali důvěru, aby jsme dostali šanci sestavit vládu pod vedením hnutí ANO.